Dobré ráno, další den, další video, takže se těšte na další klipy, dneska bychom měli jít do dalšího skateparku a večer pak pojedu za Robím, budeme u něj, takže zůstaňte u videa, abyste viděli víc z tady tohohle Kelly Dreamin. Tam skočit? To by šlo podle mě, ale jako nebylo by to moc safe. Tak právě teď už jsme kousek od Claymont skateparku. Takový ten skatepark, kde jsou obrovský boxy za sebou. A je tam nový streeteček. A dneska mám takový rozbitý nohy ještě po tom letu a po včerejšku. Takže dneska ty velký boxy jezdit nebudu a budu jezdit ten streeteček, takže tam něco natočíme. Krásný autíčko. Jezdí na kole, takže tam pošvedí na kole. Tak jo, jsme tady, jdeme si dát pár klípek. Jdeme si dát pár klípečků, jo? Tohle jsou takové pohodičky, protože se ještě trošku rozežďuju. Jsem měsíc pořádně nic nedělal doma, takže to bude lepší a lepší. Ale krásně, je příjemně, v 15 stupňů. Pohodička. Ale to sluníčko mi trošku štve. Dáme ještě tady pár záběrů v téhle minirampě. Tak tohle byla session v Claymont skateparku. Už ho přestavili párkrát. Teď je to fakt dobrý, fakt jsem si to užil, trošku jsem se víc rozjezdil. No?
dalším videem to bude jenom lepší a lepší. Příště půjdeme do toho velkého, kde jsou tam ty fanboxy a tam budeme lítat nějaký kombíčka. Tak máme druhý den ráno, nebo už odpoledne. A čekáme tady na Tanera a jdeme se zajezdit do Ocean Beach skateparku. To je takový skatepark, kde jsem dělal ten flare backflip 2.7. Hodně super skatepark, takže si tam dáme ještě nějaký clips. Yes, tak jsme tady Ocean Beach skatepark. Tohle je přímo ten spot, kde jsem dělal ten flare backflip. Tak já se rozjezdím a dáme nějaký clips. Nevzala mi vodu, nemyslí na mě. Velký problém s americkýma skateparkama je, že nikdy nic nejede. A já nemám zase vosk. Super. Vypotřeboval jsem poslední vosk na tom asi. Tak dáme někde něco jiného. Dneska je vedro. Teď jsem natočil pár instaklipů a ještě dáme asi ještě něco, ne? Co vy na to? A napište mi do komentářů, co by vás bavilo, aby jsem tady točil, jestli hodně ježdění, anebo třeba takový behind the scenes live můj, když nejezdím. Nebo nějaký, já nevím, výšky, nějaký views. Je tady hezká zoo, možná tam se budeme taky podívat. Nějaký věci, takže mi to napište. Mám nejmenší koloběžku na světě a udělám nějaký nejčakoviny. Vincent, get some nosy in that video. Yeah. Right now. That three one again. Yeah. Hit a bunch. Look at his freak. Holy shit! How? How? One more. Look, all thirsty. No way, bro. Damn. From where? Some long ass nosy. Let's get it. Run it, bro. He's doing nosy too. What the hell? Tak, právě teď jedeme ze skateparku Ocean Beach. Dneska jsme natáčeli mega. Tohle bude hodně ježdící vlog. Normálně Tanner back on scoot. Vincent Puder na pull up too. Takže, libovka. Peace a love.